Ahoj, já se jmenuji Verča, tohle je moje kamarádka Radka. Ahoj. A spolu vám ukážeme, jak se vytvoří jednoduché, ale krásné drdoly pomocí banu. Vytvoříme si culík na temeně vlasů, hřebenem vyhladíme vlasy okolo a na culík navlíkneme ban. Teď ho prosím předklonit a vlasy rozprostřeme do víře a vyhladíme. Vezmeme si první pramen, pořádně ho uhladíme a provlíkneme skrz ban. K tomuto prameni, co zbyl, přidáme další pramen. A tak postupujeme celý účet. Vždycky pořádně uhladíme. A zase provlíkneme. Přelakujeme. Tak to vypadá hladký drdol pro všechny příležitosti. Děkuji vám za pozornost a děkuji i své kamarádce Radce. Jestli se vám naše video líbilo, dejte nám like a sdílejte. Budeme se zase těšit.